A zdar, vážení diváci, vítejte u dnešního streamu. Já si dneska zajezdím ATSka, je to na mapě Nord Map Combo, který je vlastně složený zase z nějakých 42 souborů, jak tam vidíte. No a až to naběhne, tak vám to ukážu. Nevšímejte si na názvu toho profilu, protože ten je jenom zkompletovaný. No a tady to si taky nevšímejte, je to tam blbě najíždí trošinku. Ale vůbec to nevadí, je v pohodě. Mě akorát nenačítá ty úvodní obrázky k Eurotrucku a kamery na kantrakách, bych si to musel skopírovat. Tak. Ale jeden e-mail, nové přepravní mise, tady mě nezajímají. Tak, mapa. Tadyhle to je mapa fikce, jmenuje se Atem X, potom je tady kousek Kanady i Aljašky. Takhle je připojený Mexiko ještě k tomu. Tady Karibské moře. A to je takhle celá mapa, totálka, prostě velká mapa. Tak. No a já jsem naš tadyhle si to samozřejmě udělal. Jsem tady něco odjezdil na tomhle tom profilu, takže tady už mám svůj kamion. Já se akorát musím kouknout, jak na tom jsem. A zajedeme si tak 15 stovku max. Jo, to mi vysvětlete. Jo, já ještě jednu věc. Momentík, já se kouknu, kolik mám tady. Aha, on je úplně rezetlej. Já se musím kouknout, protože tady vypadá, jak kdyby bylo rezetlý nastavení i. Taky overlay, oni teda něco psali, že něco museli jakoby rezetnout. Tak, ale já jsem tadyhle na tom se mi... Musím si nastavit volant. Ještě chviličku, já jsem na to úplně zapomněl. Takže... Ups, to bude hned. No, to nechci klaxon. Chci potlakový klaxon. Stěrače jsou tady. Ne, světelný, tak klaxon je tady. Stěrače jsou tady. Tempomat je tady. Režim adem nezajímá. Takhle ještě. Tohle je takhle. Tohle je takhle. Tohle je takhle. Okno mě nezajímá, F2 je tady. Tady ta už nic není. Vnitřní vnější kamera. To je v pořádku. Přiblížit vnitřní kameru. Pohled. Ne, to nechci. Já chci vnitřní pohledy. Vnitřní pohled doprava a doleva. A aktivovat a připojit. To by mělo být všechno, kdyby něco nefungovalo, tak to uvidíme. Jinak jako všechno mám nastavený. Tak a ještě teď si dáme Alt O. A ještě se koukneme na přizpůsobení tohohle toho nastavení. Tohle to ale není, to je tady. Já vůbec nevím. Zobrazit poškození návěsu, to nepotřebuji. Tady je úplně něco jiného. Zobrazit poškození. Ahoj Honzo, ahoj Honziku. Zobrazit zbývající čas na doručení.
Zobrazit zbývající herní čas k dalšímu odpočinku. Jo, tak to tady je. Což mě překvapilo, že to nevidím. Tak, schválně, tak. Ale já tady vůbec nevidím záznam o zakázce. A tak, moment. Uděláme to jinak, vezmeme zakázku. Ještě teda jednou přizpůsobím. Zobrazit převody, to. Indikátory světla a návěsy mě nezajímají. Informace o zakázce tady je. Ale tady je všechno. Já asi to nějak blbne. Tak, nevadí. Vememe zakázku. Hezký večer, Honziku. Ze San Franciska 967 mil. Tak to je zatím nejdelší. Je pravda, že tady zatím nemám nic Jdu zvláštního, do ale práce. pro tento večer to bude stačit jedna krátká. Tak. A čekat, a ještě se kouknu nastavení hry. Jo, simulaci únavy a přestupu tady mám. No. Nevím, proč to neukazuje. Protože i tady by měl ukazovat spánek, jo. Ale tak nějak byl jsem venku, koukal jsem na televizi, četl jsem si, takže nějak to jde. Odbočte No už, vlevo a už je potom zase odbočte neděle, vlevo. co ti mám povídat, no. Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Já tady vlastně potřebuju nechat, protože já zatím nemám tu. Tak si musí svetr, že tady topím. A je mi nějaký vedro. Jeďte rovně. Ani. No, zatím to mám takhle svého můj oblíbený Mac. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. A co ty, Honzo, kolik, jak se máš ty při neděli a při Jeďte víkendu, jaký rovně. jsi měl celý víkend? Tady dneska už bylo oblačno, takže byla jakoby větší zima venku. Ale včera bylo nádherně, to svítilo sluníčko. Jo, já jedu do Čeržet. Jeďte rovně. Ta je tady dole. Připravte se odbočit vlevo. Ještě zkusím jednu věc. Odbočte No vlevo. určitě, jasný, jasný. Tak šťastnou cestu. Konečně jsme na místě. Až pojedeš.
Všechno je připraveno, můžeme jet. To zkusím ještě. A už to tam naběhlo. Dobrý. Se zakázkou. 35 minut spánku. Dobrý. To byl jenom ten náběh. Tak. Samozřejmě je to jako hardcore simulaci, proto je tam ten sapánek. Fajn, vyrážíme. Tak. Rezetneme a tak. A můžeme vyrazit. No, uvidíme, co nás čeká. No, aspoň když přijedu pod tý 8, jak se ještě můžu číst knígu. Tak on dočítám 6. díl ságy Temná věž od Stephena Kinga. Takže na místě potom, až dojedem, tak si ještě vylepším kamion, uvidíme. Mně se tam jeďte totiž nechce přidávat to je malinký. Ten telefon, oni tam nemají tablet nebo něco takového. No ale zelená, to musíme využít. A ještě tomu Jiříkovi musíme udělat... Ty bubo, no proto, to máš... Připravte se odbočit vlevo. Potom musím Jiříkovi říct, jak rozdělit tu hudbu ještě. Aby to neměl, aby to měl jako já. Já mám oddělenou hudbu od streamu, víš? Jako do záznamu. Jeďte rovně. Já mám zelenou vlnu dokonce, to je výborné. Připravte se odbočit vlevo. No a vyjíždíme z města. Doleva, odbočte vlevo. A razíme na cesty. Protože samozřejmě kamion je... Miluju Meka, akorát prostě u toho Meka je fakt naprd ty zrcátka, proto jako tady mám i ty přední, ale stejně když odbočuju jako tady třeba na dálnici, že chci někoho předjet nebo přijíždět z pruhu do pruhu, tak se koukám takhle. No. Do 80 mil, tam můžeš jet až 80 mil za hodinu. Tady je to ta rychlost rychlejší, jo, tady vlastně standardní rychlost je tak 65 mil. To je pro ty water zakázky, když jezdíš water zakázky, tak je to 65 mil.
a vlastně o 80 mil je reálka, ale je to v podstatě jakoby i maximum, co je tady na dálnicích, jo, takže tady fakt můžeš jet naplno. V Evropě je na dálnicích maximálka větší pro auta, ale tady může být, tady třeba v Kalifornii je teda maximálka třeba 65, ale pro kamiony 55. Ale když jedeš v jiných státech, tak je tam ta maximálka stejná pro kamiony, tak pro auta a normálně jedeš třeba 65-70 mil za hodinu. Prostě jak vyjedu z Kalifornie, tak většinou jedu rychlejš. Ale ta reálka tady je právě do 80, takže třeba jedu maximálně 75, abych se tam jako nepřibližoval k tým maximální reální rychlosti, jo. Protože já jezdím na ETSkách je 100, že jo, reálná rychlost, a já jezdím 90. No, nemáš zač. Jo, tak to jako tam třeba Jirka, ten standardní jezdil reálky, když jede sám, tak klidně jede 95 až 98, jo. Na ETSkách. Já ne, já si to ne, no, já to jako bych chci víc v klidu, takže jezdím těch 90. A de facto v reál, jako tady jo, tady to není takový problém, jo. Dino.cz 69, díky za follow, vítej na streamu. Jo, tady to není takový problém si to víc ohlídat. Řekl bych, že tady se to hlídá líp na těch ATSkách, než na... Držte se vlevo. Než na... A, jakoby na ATSkách se to hlídá líp než na ETSkách, protože nevím proč, tady ty kamiony jsou těžší, takže tak nezrychlujou ani z kopce, jo. Ta fyzika těch kamionů tady je jiná prostě, no. Ale když jedeš těch 55, Honzo, je de facto 90 u nás, jo. Podívej, jak je to pomalý, jo. To je líný tady v té Americe. Oni tady na to mají samozřejmě uspůsobený i silnice, jo. Takže tady jakoby nejčastější rychlost se používá 65, hlavně u těch otr zakázek, no. Jenom v té Kalifornii prostě jsou 55 rychlosti pro kamiony, jo. No, určitě to budeme mít s nějakým spánkem, jak tak koukám. Ale jako mně se ATSka taky hrozně líbí, je to něco jiného než ETSka, ale prostě ježdění po Americe je taky zábavný, jo? Ale nechytne každýho, to řízení je jiný, to prostředí je jiný, každýho to nechytne. Mě to chytlo, takže já rád jezdím ATSka. Ale samozřejmě na ATSka je v podstatě, jsou dvě mapy, mimo base mapy. To jako combo Nord map, anebo stará Mario map. Mario map se mi moc nelíbí, tu nejezdím na ATSkách rád. Takže standardně jezdím tuhle tu combo mapu. A to je vlastně jediná složenina nějaká zajímavá pro ATSka, kdežto vlastně ty složeniny na ATS, na ETSka jsou daleko zajímavější a jsou i vlastně, když to složíte dohromady, jak jsi to viděl včera, tak ta mapa je velká jako prase, ale zároveň některé mapy se dají jezdit zvlášť, jo. Pro mody můžete jezdit zvlášť, EA mapu můžete jezdit zvlášť, i když to jde dát dohromady. Na to se dá napojit spoustu takových modulárních map, že prostě z toho máte velký svět, takže ona ta Euroazie je Euroazie plus Afrika, jo, dneska už. Což bychom si hezky takhle představovali, kdyby byly
eurotraky takhle rozšířený i na base mapě. Je pravda, že ve chvíli, kdy se ty eurotraky rozšíří hodně, tak má přes smysl přestat jezdit modovaný mapy, ale každé ty věci mají něco do sebe, že jo? Jeďte rovně. Jeďte rovně. Jach. Jo, děkuju, děkuju, Dino. Jo, jasný, jasný. No, já jsem dlouho nestreamoval, Dino, takže možná budu, uvidím, jak to dlouho zase vydržím, ale jako určitě podle nálady si občas jako ten stream pustím, když nebudu mít co dělat a nebude co dělat a bude klídek, když tady budu jako doma. Takže jako za ten flow určitě ještě jednou děkuju. A co ty, Dino, jezdíš za kamiony? ETSka i ATSka nebo jenom ETSka? Jo, no jo, no, k tomu je lepší ten počítač, ale snad se dočká i vy, co máte třeba, nebo kdo má ty PlayStation, Xboxy, tak se to, jasný, jasný, chápu, že se dočkají třeba i toho, že to Držte se bude vpravo a potom na pokračujte rovně. PlayStationech na to, no. Takže ty hraješ jenom na to, na mobilu, jo? To bych byl slepej za Jeďte rovně. chvilku. Na tom mobilu. No jo, no. No jasný, jasný. A na notebook není, viď? Jsou to složitosti, viď? V tomto světě. Že není na nový zařízení. Takže na mě koukáš přes telefon taky? Tady to je jaký krásná silnice. Chápu, chápu, chápu. No, takže máš aspoň telefon s velkým displejem. Co máš za telefon, jestli se smím zeptat?
Aha. To vůbec ani neznám, ten Asus smartphone. Huawei P30 Lite, to mi něco říká, že jo. Já teda takovýhle vysoký modely nepoužívám, já si myslím, že je to zbytečný. Já stačí akorát telefonovat, SMS-kovat, občas si něco dopsat a internet banking a jako chápu, nic proti tomu, ale Asus smartphone Snapdragon, to ani nevím. Nazdar, Lkerku, hezký nedělní večer. Poslední příjemný večer před pracovním týdnem. Tracking guy, díky za follow. A už vím, dobře. Tracking guy 36. Jo. Tady je 45, já si tady jedu z vesela. Jo, tady je to místo na focení. Jo, tak to je paráda, tak to je rozdíl toho výkonu v paměti hlavně, že jo, ta paměť je tam hrozně znát na těch telefonech, čím větší paměť, tím lepší, veď. Jo, to je ten sekvojový les tady. Ten v obchodě není, ten je v používaných tahačích. Jo, jo, musí se kouknout do používaných tahačů. Akorát, že v používaných tahačích už to koupíš jakoby ojetý. Držte se můžeš vlevo. ho spravit, že bude jako novej, ale bude mít už najeto. Nemůžeš ho jezdit od začátku. Musíš se kouknout do User Trucks. No, prý na hry na mobilu bohatě stačí, jo, jo. No, jasný. Ale jako za, jako... 8... No, jasný, no. Stačí, jako já mám 16 GB RAM a zatím to stačí, to je fakt, hlavně tady na tu hru, úplně v pohodě. Si jenom rozjedu kamion, 55. Nezrušili, jenom předělali to, že oni udělali použité traky, takže novější moduly jsou normálně v obchodech a když se koukneš do menu, počkej, já ti to ukážu, jo. Tak tady máš ojeté tahače, takže tam si koupíš starší modely, jo. Ty nebudou mít to, můžeš si tam koupit samozřejmě taky, ale koupíš si tam i ty starý, koupíš si nový i starý, jo. Takže podle značky, třeba Mac je jenom jeden, jo. Ale má třeba přijít do hry, ne, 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 oni se, nevím proč, prostě v obchodech bude jako nový, jako je to simulace, jakoby i tohle to dělají simulaci, že v obchodech jsou nový tahače a ojetý tahače jsou v bazarech. Jo, tak proč proto to takhle udělali? Mě tím naštvali taky. Jo, mě tím naštvali taky, hlavně z toho důvodu, že když ten kamion koupíš v použitých, tak už má na ty kilometry. A jak mi spadly ten, spadly ty traky, nebo jak mi spadly ty profily, ten počítač s těma profilama, se mi to vrátilo, tak já jsem tam měl ježděnýho Western Star 5700 XE a samozřejmě mi vypadl, takže jsem si ho musel už koupit vojetej, jo. No právě možná si někoho ptali, ale ne mě, no. Mě to taky vadí, protože já, když si chci jezdit kamion, tak si ho chci jezdit od nuly, jo. Asi máme stejný názor v tomhle v tom. Mě nevadí, jo, vadí mi to taky, ale prostě
Starší typy táčů se budou moct koupit přes ojeté tahače s tím, že budou mít vždycky něco najeto. A musíš je opravit. No, tohle to podle mě, jako mě by to nevadilo, jakoby je přesunout tady do toho, kdyby si mohl rezetnout ten odometr, ten tacháč, kdyby si ho mohl jakoby rezetnout. No. Ono by to asi nějakým způsobem šlo, vlíct si do profilu, najít si odometr. Prý to snad jde, jako četl jsem, že jako se to dá hacknout v tom, že si vezíš do toho profilu, ten odometr si tam jakoby vyměníš na nulu a zase to uložíš. Ale to dělat nechci. Já si odpálil grafiku na notebooku, byla 1050 jasně. S hrou FH5, co to je? Co to je FH5, mě to takhle nic neříká moc, já těch her jako okolo moc nehraju. Možná jako ji znám, ale pod zkratkou FH5 ne, možná 5. Jo, Forza Horizon, jasně, tak to znám, to je jasný, to je náročné jak svině. Jo. No, ty blávo, přitom takový super ten, viď, notebook. Dino. Forza Horizon to, no, Asus ROG Strix. A jako to už bylo jako mimo se... A v servise, si na slovo si servis, za kolik by to bylo? O, protože tam určitě došlo k tomu, že ta grafika odešla úplně, víš. A je tam nějaký všeobecně poškození možná na desce. Možná když jsi odpálil tu, tak jsi měl možná zjistit, kolik by to stálo od Asusu. Ono by to možná... Kolik stál ten notebook? 30-40? To by se ještě vyplatilo tenkrát opravit. Možná by to bylo víc, já nevím. Jo. Notebook jenom za 12. To je docela dost málo, ne? Když je pravda, že jsem taky tak někde byli občas slevy, že to takhle jako stáhli. Byl asi ten nižší model. Na hry je úplně v pohodě, to neříkám, že by to, že to muselo být špatný. To jasně, no. A Bůh ví, co by tam ještě bylo, jako samozřejmě jedna věc je grafika, možná by našli ještě něco na desce, že jo. Počkej, tady se nejde. Tady to. Jeďte rovně. Tady ta ulice mi připomíná jednu ulici z Texasu. Tak to je mrzuté toto, no. No, chápu, no, tam je kousek desky. Já vím, jak to vypadá, samozřejmě. Protože notebooky jsem taky nějaký rozebíral, takže vím, jak to vypadá, ale... Jeďte rovně. No, to je jako fakt jako zamrzí, no. A ATMX Country, jak to a tady potom odbočte vlevo. Tak tam jedeme. Odbočte vlevo.
Jo, rozumím, no. I když Kenworth, takhle, já na base mapě projíždím všechny kamiony, jo. Osobně mám Meka a Kenworth, teda jako jak po k němu přidali k té V900, jak Jeďte přidali to rovně. DLCčko na vylepšení, tak to je paráda, co tam všechno jde, to. Prosím tebe, já hraju na Trustmaster RS150. Standák, čau. Až dojedu, až se mi bude chtít, prosím tě, ti to dám, jo. Jeďte za mnou až nakonec, takzvaně, potom si toto prokážeme. Nazdar, taky tě rád vidím, hezký večer. Tak. Jako obvykle, jo. A noc v muzeu dobrý, jo. Žádný překvapení. Já hrál na volantu, který stále mám a používám. Jo, G29, klasika. Já akorát jsem nechtěl Dino řadící páku, protože já nejsem ve skutečnosti řidič. Já na řidičák ve skutečnosti nemám, takže jsem se s tím nechtěl jako trápit, jo. Asi kdybych byl řidič, tak bych si to koupil s tím. Ale jako neřidič mi stačí prostě automatika, jo. A trošku zaskřípaly brzdy. Zapomínám tady, že od té doby, co je tady ta trakce toho kamionu, se to chová jinak v těch zatáčkách. Teďka je za 5600 G920, ale ta 920, nevím, jestli je dobrá. Já mám pocit, že ta 920 zlobila, ale 923, že byla lepší a 29, že byla nejlepší. Že jedna byla jakoby PlayStationová, jedna Xboxová, pokud vím. Jo, jasný, jasný. Jo, ale tak já mám i málo místa, ale říkám, mně to stačí na to řízení. A ono to je o tom, jestli chtít nebo nechtít, viď, Dino? 6400 G923, no, hele, ty šly nahoru všechny, ale já bych zase šel do Trustmasteru prostě, jo, já bych Logitecha nechtěl, no. No, právě, G920, to je lepší tu G923, to byla pro PCčko, no, a nebo 29, ale ta 29 je starší model, ne? Jeďte Kolik rovně. máme? Ještě 15 minut jízdy, 554, tak tady zastavovat zatím nebudeme na benzíně. Vidíme, kam to. Ale tak samozřejmě, já jsem zase tady s tím volantem spokojený, takže je to o tom, jaký má kdo s čím zkušenosti, tak je to oblíbený, že jo. Ale já vím, že s tou 920 byly problémy na PC, že tam ty režimy nějak blbly, no. Možná upravili, že už jako od té doby samozřejmě upravili firmware, takže jako je možný, že to je v pohodě, jo. Taky se dá, Stando, ano, to jezdil u nás Baumax na gamepadu, taky se to dá, je to furt lepší to než na klávesnici. Z té klávesnice, když si pamatuju, jak mě bolely ruce potom. Protože jsem toho jezdil hodně.
Jo, myslíš gamepad od Xboxu za 1200, jo? No, výborný. Jo, kolik to? Jo, tak jako napřed si koupíš Xbox, zbydou ti gamepady, ne? Xbox prodáš a zbydou ti gamepady, ne? To je takový nápad. No, já vím, co myslíš. Rozumím, ta 80. No, já mám už 150 RS, což vychází de facto z toho samého volantu, ale je to vylepšený. Nemám, jo, PS. Aha. Jasný. Já vím, Stando. Já si dělám legraci s tím Xboxem. No jak se ti jinak daří, Stando? Všechno v pořádku. Práce teda stále stejná, jestli dobře rozumím, zdraví slouží, jo? Dlouhý most. Jo. Jo, tak jako dokud mi tady něco neodejde, tak jako zatím mi to takhle stačí, jak to mám. Tak hlavně, že se ti daří v tom streamování, že ti je to příjemný. To je pravda. Všechno je o penězích. No, to jak, já taky ne, určitě půjdu zase do toho, do bezřadičky, ale třeba musím se potom kouknout, co bude za volanty, protože ty volanty teďkon jsou drahý, některý modely jsou jako velmi drahé na mě, nechci jít do nejdražšího, protože furt mám nějaký určitý závazky, takže určitě jako nemůžu jít teď si to ještě nemůžu dovolit. Přepočítávám. Takže už budu muset to, jo. Do servis. Jsem to neopravil. Nevyměnil jsem pneumatiky určitě. Tady se kontrola dělá takhle, jo. A jsem zkontrolovaný. Jinak FS hrají na gamepadu na PS ovladači, no, tak jako v pohodě, ne? Jako tam ti to stačí. A tak jako člověk si musí umít poradit, že jo? Jeďte rovně. A zjistit, co mu vyhovuje. A tady zase nevidím, kdy mám zap. No, nevadí, musím upřít. Automatický zasínání světel, to je. No a jak je baví ta FS22? Je zábavná? Asi je, ne? Jo. No, tak já jsem byl třeba zvyklejší na ten Xbox, když v Jeďte jednu rovně. dobu, protože jsme ho kdysi měli doma. Potom, když jsem zkoušel třeba PlayStationovský, tak Xboxový mi vyhoval víc, mi připadal taky masivnější. No, rozumím, no. Jo, to snad dorozumím, to je jako v pořádku. Hele, já to určitě nehraju jinak Dino, to Call of Duty Mobile. Vůbec jako mobilní hry tam hraju maximálně skládačky a telefon na to ani nemám. No.
Jo, rozumím. Nepotřebuje se volat za každou cenu, no. Kde není potřeba volant. Ale jako je hrozně pohodlný, hlavně tady třeba na těch eurotracích a Jeďte ATSkách rovně. rozhodně. Jo. Tak, za chvilku budeme hledat benzínku nebo místo na spaní. No, tak jako to gamepad jako úplně stačí taky, ten je jako příjemný, já říkám, ten Xboxový mi připadal takový lepší, takový jako pro mě byl takový jako příjemnější do ruky. Já Jeďte rovně. tady jako jinak v podstatě už v poslední dobu nic nehraju než kamiony, jo, takže já nic jako než volant, klávesnici já již nepotřebuju, jo. Jo, pěti, to můžeš i z postele, viď, potom řídit, no to mi je jasný, že to děláš potom v leže. Jo, začalo nám chcát tady, jo. Tady to řachne do těch sluchátek. A jo, tak říkám, to je každýho věc. Jako gamepad budeš používat i na kamiony, jo. Je to levnější. No, to je pravda, ano. Tak používej klávesnici, se brať ke klávesnice z myší a zkus to z myší ještě. To je to tě vyjde nejlevnější. Standard. Jo. Tak, ale to já se tady kouknu, protože přede mnou je spacák. A tady bude, tady musel zajet do města. Tady galon oil, jo. Přemýšlím. Jak dlouho to mám, to zajedeme asi v tom městě. 2 hodiny 30, jo. Tady je to hodina 3. Aha, to musím dokola, to ne. Takže já budu muset sjet. Sem, tady je truck stop. Je na čase vyrazit. Jinak jsem si půjčil od tebe delivery, jo, to, ne, to je, to je, to, to, tohleto slovo je univerzální. Music, to už bych se pral, ale delivery se nech. Líbilo se ti to slovo, jo. Prosím, to je Dino, to je mapa, která se jmenuje North Map Combo, s tím, že tady ta část je ATMX mapa a je to fikce, jakoby od jednoho Mexičana.
Je tady kousek Aljašky, tady mám Kanady, Ameriku, Mexiko a Karibik. Jo, to je taková složenina. Takže to je takováhle složenina ve stylu vlastně největšího komba, co může být na Amerikanech, Dino. No, tak super, tak jako si to užívejte, hlavně jako vy klid, že Jeďte jo, a rovně. máš to i pro streamování, jo. Jo, protože tady mají reklamu i na Reformu a Reforma je mapa Mexika, která je tady taky použita, to je vlastně Mexiko. Dají se někam hodit tuto obří mapu, úplně jako v pohodě, já jsem to napiš mi, protože já jsem neskopíroval odkazy na YouTube linky, kde vlastně od koho dělám ty mapy. Takže jenom mi připomeň, klidně mi napiš nebo přes Twitch, jestli bych ti to poslal a je to u mě, bude to u mě na Discordu, jo. Jinak na YouTube, nebo hele, takhle Dino, koukni se na YouTube a najdi si Bogdač, Bogdac se to píše. Tak podle toho je to složený. Projekt Česko mám odzkoušený. Tady jde o to, že já bych toho musel mít hodně a to se mi nechce. Už jako přehánět to se všema Držte možnýma se mapovýma vpravo a kombama. potom seďte V vpravo. současné době, Stando, jo. No, vidíte to. A ještě tam nemůžu. Mám bobíšku, takže jako čau, jo. Seďte vpravo. Nemůžu. Musím jet rovně, tak to musíme vydržet. Tak to objedeme z druhé strany. Určitě, v každém případě ti navěte. Já stando, abych se vrátil. Prosím tebe, já si to tady teda ještě musím kouknout. Kde já jsem? Jo, aha, on mě poslal tudy, no to je výborný čučučuk. Takže on mě poslal i namo, no to je výborný. Nejlepší na tom je, že tadyhle se taky nedostanu. Tady zrovna. Ale tady bych se aspoň mohl vyspat, takže tady se vyspíme. A, takže takhle, no výborný. Jedeme. Já bych chtěl projekt Česko, ale nemám na to money. Projekt Česko je zdarma, prosím tě, Dino. Projekt Česko je zdarma. Takže, nedávno vyšel Euro.net a projekt Česko se používá do komba, buď to do base mapy, anebo s tím Euro.netem. Bogdač taky vydal právě tohleto kombo, Stando, s tím projekt Česko a používá se tam taky Detail Adding Mod. Tyhle ty dva vysoce skvělý ty módy, jo. Takže není problém si to stáhnout, když si najdete toho Bogdače, tak na jeho kanále najdete kombo jak na tady to, na promoďácký kombo a kombo base map, já tomu říkám base mapa Euro.net, protože když není Euro.net zrovna aktuální, tak ho tam nedáte, jezdíte jakoby kombo na kombo s base mapou. A tam se dává, do obou případech se dává projekt Česko. Ne, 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 vůbec projekt Česko je zdarma. Vůbec nemá žádnou prémiovou mapu. Projekt Česko je kompletně zdarma. Je to ve verzi asi 2.3 teďkon. Dá se volně stáhnout. Jo, tu Mažu map je placená, tu bych nechtěl, protože ta je předražená. Na můj vkus je ta, vzhledem k tomu, že třeba já si můžu koupit, když si koupíte brazilskou mapu,
tak vás stojí 170 korun. Další DLCčko, pokud ma, kupoval jsem ze 3 mapy, jo. O tří moderů jsem vyzkoušel. Bylo to mapa Eldorado, což je mapa 1:5, části státu Brazílie, zvaná Eldorado, stála 170 korun, 35 brazilských dolarů, to je prostě 170 korun. Potom se kupoval RC Brazil, výborná mapa, taky není úplně jako to, je velmi kvalitně udělaná, taky stojí 150 korun nebo 170 korun. Jo, určitě. A de facto, potom je ještě RBR map, to je taky asi 1:5 nebo 1:10. Myslím, že 1:5. Tam teda je nějaký základ plus asi 3 DLCčka, ale každý to, teďkon zdražili ten základ z 35 na 43 brazilských dolarů, ale to je hovno proti tomu, že oni chtějí mažů map za 800 nebo za 500 a potom jakoby, jakoby rozšíření. Dost, prostě. Ale tak jako Brazílie, Česká republika, model je tak stanovený, takže si radši koupím tu brazilskou mapu. Jo, Dino, určitě ti odepíšu. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Musíme ještě 2 minuty vydržet s tím spaním. Sjeďte vpravo. Odbočte vpravo. No to já vím, ale dostal jsem obíšku. Zdržovat kamion nějaký. Já ho předjedu, že my musíme jít rychle spinkat. Hele, už je to přede mnou, jestli dobře vidím. Pardon, se kouknu. Aha, mělo by to tady někde být. Že by to stihnul akorát se vyspat. No to nevím, musí se pozeptat klidně i u mě, ale nevím kdo, já jako kvůli, nevím jestli hrajou na mobilech, na to, spíš hrajou na počítači, no jsem unavený. Na katla. Akorát já potřebuji, kde mají tu opravnu. Tady je, tady ne, tady. Tady bychom se mohli vyspat, tady. Se tady rovnou spravíme kamion. A napřed se vyspí. Nevadí, najdu novou trasu. Zoráč, no. A to by mě zajímalo, o co se to tady chytá. Nemají nějakou chybu. Co to tady mají? Tady je nějaký ten problém. Tak to odpojíme. Šťastnou cestu. Potom s tím vycouváme. Mají tam nějakou neviditelnou zuť. No, mají tady nějaký bordel. To je přesně ono, no. To je šílený. Jdeme na to.
Jo, já mám taky tady 9% na tom. Tak to tady necháme opravit. A jdeme. Se nemůžu jako trefit, jo? Děláš srandu ze mě, že se netrefím. Jedeme. Aby. Dobrá, pojedeme jinudy. Hledám novou trasu. Jo, to já taky akorát tam hraju na to, abych se nenudil to. Jdu se pozeptat na DC server, Music Delivery on the Road, jo. Ale předpokládám, že tam toho moc nenajdeš, jakoby těch lidí, ale zeptej se, dej si to do pokecu klidně. Není problém. Tak. Jsme měli dojet úplně v pohodě. A ještě bez pánku. Tak. A ještě budeme akorát tankovat a to už je dobrý. No, děkuju, děkuju. A kterýho myslíš, jako mýho, jako osobního nebo firemního? Po dlouhé době jsem CDčko, počkej, jak CDčko? Zkoušel, jo, takhle, nedomluvená věta. Rozumím. Jo, no, protože já hodně poslouchám muziku a podle toho jsem dal i název firmy. To mi dělal kamarád z firmy. Teďko nemá čas samozřejmě jezdit, má jiný starosti. Jo, Kalas Duisburg, jo? A co? Jak se ti vedlo? Jo, kdyby si tam napsal, ne, zkoušel a je jel jsem. Teď jako CDčko jsem pochopil, jak tady mluvil o Call of Duty, takže to je ono. Nevím, jestli je to, ale jmenuje, ty vole, já si nemůžu vzpomenout. Ten tady tak dlouho nebyl, že jsem zapomněl jeho jméno. Ty voku, já se normálně musím kouknout. To je ale hrozný se mnou. Vydrž. No, není připravený. Kde jsou ty mý? Na Marťas? Marťas? Kde máme Marťase? Martin Škalout se jmenuje. Škalouďák. Martin Škalout. No, hele. A už se mi zase rozbil volant. Nefunguje mi for feedback. Když to takhle přepnu, tak mi vypadne feedback, ale myslím si, že to je spíš softwarem než volantem. To si opravím, až dojedu. Stačí vytáhnout, zatáhnout do USBčka a zase to funguje. Martin Škalout, ale je offline. Zkus napsat, že s odvoláním na mě, prosím tebe, Dino, jo? No to věřím, mně stačilo, já jsem se teda přesunul standu zase na promody, jakoby na Truckers MP
ale jel jsem, stačilo mi jet jenom pod tím mostem, co se odbočuje na Kala, nebo co vede na Kala, jel jsem do Amsterdamu. Plnej most Magoru, co jsem tomu říkal. Kirkeneš, až tam pojedu, tak tam pojedu. Hele, já to neřeším, kam jedu. Jako jo, Kirkeneš, jako jezdím. Martin Škalout, ale je offline. Občas se tady objeví, ale nemá tolik času, tak mu zkus napsat, třeba si ti odepíše. Připravte se odbočit vlevo. Jo, Kirkeneš bych klidně jel, ale říkám, já jezdím tam, kde vemu zakázku a jedu. Já si jakoby neprogramuju teď zakázky, odbočte vlevo. Ty hovado, co do mě narážíš? Ty si ale Nazdar, odjíždím. Do Kirkeneši jsem byl několikrát. Nebyl, dokonce jsem tam zavez i našeho Levnova, takže tenkrát to bylo ještě s Margaret jsme byli. No, nestíhal nějak, co, frajer, libovej. Že to bylo jenom do toho, do přívězu, který není můj, jinak bych mu naplácel na prdel. Ne, vůbec. Ten chtěl jet, ten tam viděl zelenou asi. Už, tak chtěl jet. Ježíš, co to tady je? Za silnici. Jo, jenom taková. Ty vole. Kostičky. Kostičkovaná. No, nekyci. Jak se vám to líbí, ta TMX? Zajímavá mapa, jako je dobře udělaná, je kvalitně udělaná, teda viděli jste, že už tam byla chyba jakoby neviditelný zdi, ale jinak jako naježdění je super, na to, že to je fikce, tak jako jsou tady dobrý jako silnice a prostředí. Ale dlážděnou cestu, myslím, že tady v tom Atem X, když jsem dlouho nebyla k dispozici, ale je tady část bez sněhu a část se sněhem, jako standardně. Jo. Karma, nazdar. No, Karmič, Kolár, podtržítko David, já si tě pamatuju, já jsem si myslel, že jsi z vodka. A teď nevím, jestli jsem ti zachránil jednou prdel nebo někomu jinému, ale ne, Karma, Karmoně ne, to byl někdo jiný určitě. Karma, Karmič, nazdar. Karma je zdarma. My jsme byli spolu v Joku, ne? No jasný, jasný. Tak co ti nechtěli vrátit, tady to karma? Jo, konečně dostala. Jo, no, vidíš to. Ta asi nebyla.
Jo, tady toto. Aha, tak já jsem myslel, že Karma Karmič je kluk a ty jsi holka. A já teďko nevím. Polar David, potržítko David. A ty jsi měla jaký? Tady ten, jo. Já už si nepamatuju, ty bláho. Karma je darma. Jo. To víš, já už to dlouho nehraju. Teda dneska jsem to zapnul na jednu bitvu. Asi zase po 3 měsících a zase jsem to vypnul. Jsem na chvilku byl zase v Joku a teď jsem koukal, že mě vyrazili, ale já to stejně hrát nebudu. Já na to nemám náladu a nechci do toho dávat prachy. No a jak se máš, Karmo Karmová? Hraješ ještě tančule? No, tak to je možná jenom náhoda, že bychom se takhle jako to. Protože v Joku jsme taky měli nějakýho karmu, víš? A Kolár David, tu tam mám furt, jakoby na vodku. Santa Cruz, tak kdyby ne. Jo. No, tak na pohodu. Hele, Dino, děkuji za návštěvu a měj se hezky. A hezký večer. Hezký zbytek večera. Já ti potom jenom na odepíšu, jo? Takže to Držte je se spíš taková vpravo a shoda potom s to pokračujte Karma rovně. Kolar David teď, že už bychom byli ve stejném klanu. To je jaký dobrý. Jeďte rovně. Co se stává? Nemáš zač, měj se hezky. Ty, jak ho předjel kolem té lampy. To je drsňák. Ty vogo. No, je frajer. Je asi nějaký místní. No, tady se dá jet na kopec, jo. Nejlepší na tom je, že jsem tu bitvu dneska vyhrál, ale nastřílel jsem jenom tisícovku s devítkou a byl nějak, říkám, tak já zase jdu. Tak jsem si zase radši zapnul traky, no. Jo, to znám, jo. Kdo by to neznal? Z těch starších hráčů to znají všichni, jo? Tak fakt mě to nebaví. Je, já bych si zahrál. Je, fakt mě to nebaví po té jedné hře. No a koukal jsem, že vydali teďkon, že běží ta alfa té nové hry. A říkal jsem, to vypadá přesně jak Armored Warfare, tak jsem zvědavý, jak jim to dlouho vydrží. Dneska to vysílal snad i Bulldozer. Jeho, zrovna když chci předjet, tak musí jet nějaký auto. To je naprosto normální.
A moderní mexický město, panelákový. Připravte se odbočit vpravo. Tam mají koleje, jo. Odbočte vpravo. Fernando González. Ty jo, já nechci zůstat na kolích popojeď. Já nechci přijít po náklad. No, jedem. Tunel Vláček. Klidně ať odjede, to je lepší. Aspoň jedu plynule, 55 a to se bude brzdit v kopci někde. Jak si tady natankoval. Stačí tady se natankovat. Možná. To je výborná trasa, mě ještě čeká. Tak uvidíme, no. Třeba na tanku nouzově. No, nouzově. No jo, to bych měl dát i nouzově. Se má odbočka tady, jo. A my jedeme rovně, nazdar. Čau, čau. Dámhle je krásný zasněžený kopec. Já jsem dojel jinýho zpomalovače, jo, který neumí jet 55. Taková nudná rovinka. Tady měli asi fakt jako museli řešit. Tam je důl schovaný. San Jose. Ty wow, jezero jako kráva. No co mi tam vyjíždíš, jsem to vůbec nepočítal.
jedné strany slítnou dolů, z druhé strany slítnou do vody, no to je... To je silnička, jak vyšitá. Já jedu tak dobře. Tu 55, že mám dojezd v nádrži stejný, jak dojezd to do cíle. To je úsporná tady ta jízda, tady tý rovince. Aspoň na dálnici. Pěkný. A co ty? Jeďte rovně. Jedeš? Už. Nebo ty tady budeš to brzdit. No. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Sjeďte vpravo. Odbočte vpravo. 144 minut. Pep dole, nazdar. Vítám tě po další době, co tě rád vidím. Jaká? Jak se ti daří? Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Jak jízdu na červenou? Když jsem ještě neodbočil. Tenčo, ahoj. Nazdar. Taky tě rád vidím. Oh, jasný. Tak jako normálu, klasika. Tak. Dostal jsem červenou, nevím za co, za červenou jsem teda dostal, ale asi nějaká blbá. Pozice. No, jde to celku dobrý.
Musím se těšit do práce, viď, Denčo? Co ty? Taky se těšíš? No, ale ne, ne, ne. To nebyl tady ten, ty musíš koukat na ten před za silnicí, ten jsem nepřejel. Kecaj, Denčo, kecaj. No, jasný. Zlatá raní ve tři domů, ne? Tak 12 pát, já to dojedu taky a... Myslím, že jako tady... Tak do 9 zalehnu. Jeďte rovně. Ty bogo, tady někde se někdo má. Ale tak ty děláš asi to, ne? Asi děláš dřív než já, ne? Já dělám až od 7. Hele, tady vidím Deep Loop. My si zajedeme na Deep Loop. Přepočítávám trasu. No, tak 5:15 já stávám a ty už se si připravená v práci v podstatě. Odbočte vlevo. Napíšu ti potom, jo? To ani nebudu říkat, jo. Sneseš se mnou potom ještě půl hodinku po dojezdu? Denčo? Nebo 15 minutovku na Discordu. Soukromě. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo a potom odbočte vpravo. Jo, teď je ve vaně, ona se na mě kouká z vany, bacha, aby ti... Je, bacha, aby ti neupadl telefonek do vany. Protože když ho chytneš nohama, už je to pozdě. A 7 minut dojezd. Jenom za 7 minut, tak jsem to mám to dojet. Jo, a to je ten furt ten samý, jo, ty říct. Jo, drží se hafan? Jo, drží se. Hajzl. Jo, už, dobře, jsem si to... Sorry, je večer, hajzl. Vidíte to tady napiš, já to tady hlídaný nemám. No, třeba je ta vana bez vody, že jo? No, to nevím, no. Co bys toho měla? Tak ty jedeš ale jak podělaný, koukám přede mnou, je tady 55. Jakože by já jsem to napsal, ale mě to zrušili. Jo, takhle. Třeba je ta vana bez vody, že jo? Jo, jakože by drhla vanu, jo? Zrovna koukala se přitom na to, jo? Máš to hlídané, možná jo, ale já nevím, já jsem tam nechal něco nastavit a nechávám to žít. Jo, dneska tady taky nebylo úplně nejpříjemněji, no. Já ho nemůžu předjet přes 2 čáry přece. Mě zdržuješ. No, to by byla pokuta, no. To byste mi mohli tady dát i pokutu.
To já bych nechtěl. Tady by nebyla pokuta, jakoby v ATS-kách. Tady normálně můžeš předjet přes dvě čáry, ale jako ve skutečnosti se to nedělá, ne? A tak 91 mil už nějak vydržím. No, to já nedělám. Já si to chci užít zase tu jízdu. A tady je 65 zrovna, jo. A jede jak pak podělaný. Asi nějaký dědula v čepičce. Jo, určitě. Jeďte rovně. Vy se vám nějak kouří, jo, to by jede, jo, by tady Jeďte to rovně. makáte, zemědělci. Ale tady ten, já ho mám poslat, já ho asi pošlu do toho, do trávy někam. Lagarita. No jako... Aha, tady je retardér. A pláno, to máš jediný, to je jediný případ, kdy si mohl mě zachránit. To je dobrý. Ti odpustím. To je kličkovaná, co? To ještě nejsme u konce. Že jim tady přerůstají, taky by mohli ořezat ty stromy, jako ty větve, jak mi to neodírá lak. 40.
A fakt jede jak podělaný, ty bláho, tak celou cestu takhle za ním. Ty se bojíš, ty máš nový auto asi, ty bláho, věď. Nebo tam jede nějaký to mladý a dostal příkaz, jestli to auto zničíš, tak ti dám přes držku. Si zaplatíš ty, že tomu autu se něco stane. Tam má teda jako omezovač jako prase, no. Jako velký začátečník asi jeden. To je radost mít před sebou. Hele, ty jsi zrychlil. Nebo se mi to zdá? Ne, to se mi jenom zdá. On se bojí té tmy, mně už to došlo. On se bojí té tmy. On zpomalil v té tmě ještě. To je jasňačka, tak on se bojí tmy. Si rozsvitne, to by, nebo to by nesvítí světla, nebo co? Já se nebojím tmy, já bych jel rychle i klidně, těch 65, ale on se nějak bojí tmy. Já si rozsvítím, viď, dálkový pořádný. Já se tmy nebojím, já vidím jako kočka i ve tmě. Au, blbě jsem šláp, au, au. Já ale tmy se nebojím, to nevadí tma. Jasně, taky vyčištěná, jo? Už to akorát mám 2 míle. A vítejte, Luciano Připravte se Tivoli. odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Že mládeži, dorazili jsme do cíle. A jsme hotoví. No, nazdar, Levnové. Rád si přišel na závěr. Parkování. Pozor, zákruta! Tak, a jsme v cíli. Nazdar, Lemnové. Tak, kluci a děvčata, asi jsme v to hotovi.
Pardon, jsem si tady něco překlikl. Tady si přidáme vysokou hodnotu, použít co zas jako dobrý. Ne pro dnešek hotovo. My jsme dneska dojeli, máme to v cajku, takže vám popřeju dobrou noc. Levnové je mlíto, ale zrovna si dorazil až na ten závěr. Jo, jo, určitě, určitě. Takže a možná se uvidíme zítra. Uvidíme, co bude nebo nebude. V každém případě děkuju moc za sledování, bylo vás tu hodně, rád jsem vás viděl, no a zítra si zajezdíme zase nějaký Eurotrucky případně. Takže zatím čau a mějte se hezky.